Linku to vyšplhá, že jo? Že to vyšplhá, že nepadneš těsně před vrcholem. To bys mi jako neudělal radost, chlape. To bys mě mrzel. Chlape, víš, jak moc bys mě mrzel? Jo, dobrý. Hej, to si děláš! Děláš si ze mě Linku. Ty mě trolíš? Ty mě fakt jako trolíš? Kamo, mě trolí. Ten teda umí trolit, no, Link. Vážení přátelé, vítám vás u dalšího videa ze hry The Legend of Zelda Breath of the Wild. Já jsem došel offscreen tady k tomuhletomu šrájnu, minulé video jsme ukončili tady na té skalce. Já jsem to původně chtěl udělat v opačném pořadí, nicméně já si pamatuju, co to je za šrájny a myslím si, že tohle pořadí bude lepší. Každopádně ještě než se do něho vrhneme, tak bych chtěl vyšplhat tady nahoru, protože Bůh ví, co tady může být. To už si bohužel nepamatuju. Minimálně Korok. Hele, ono to vypadá, že to Korok není. A možná by to mohl být Korok v případě, že dáme jabko. Máme jabko? Do toho druhého tadyhle. Tadyhle toho. Buď jsem slepý, anebo mám jabko, výborně. Tak. Počkej, dropni ho do toho hezky. Yes! Haha, je to Korok. Každá blbost se počítá. Každé jabko. Jasně, dostaneme semínko. Buhbaj. Takže buhbaj a my se můžeme vrhnout do šrájnu. Tady vlastně hned vedle je druhý šrájn. A protože už vím, co to je za šrájn, tak abych nerad spadnul, tak už jsem si tady připravil papír a tušku. Přímě doufám, že to píše. já jsem to chtěl... Ne, já jsem blázen. A nejsem, ještě nejsem uvnitř. Takže bych si to rád uložil. Jo, přesně tady se to teďka v tuto chvíli uložím. Počkej, proč? Nemusím to uložit, se tady můžu portnout teď už v pohodě. Teď už nemusím ukládat, no tak je v pohodě. Nějak mi nedošly takovéhle detaily, drobnosti. Nicméně, dnešní plán. Udělat tyhle ty dva šrajny, zvednout si životy a jít k Divine Beastě. Ne úplně samozřejmě s ní bojovat, ale rozhodně už do těch míst. Získáme nějaké další šrajny. A teď jsem úplně ztratil notu. Získáme další šrájny, vylepšíme se. Máme docela dobrou výzbroj mám. Jo, tady spoustu zajímavých zbraníček. Takže já si myslím, že už pomalinku, ale jistě k těm Divine Beastům můžeme klidně chodit. Tak. Takže zleva, jo. Zleva a ze spoda. Kolik jich je? 1, 2, 3, 4, 5. A já si to napíšu tady dole, doufám, že mi ta probízka píše. Takže zleva je to třetí ze spoda, potom je to 1, 2, 3, 4, 5, to je poslední nahoře. Dále dvojka, dále čtyřka. A nakonec je to jednička. 3, 5, 2, 4, 1 ze spoda. A v tuto chvíli by bylo asi cool. Ano, tady je, myslím, truhlice, když se tam trefím, ano. Longblade. A dokonce hodně silný Longblade teda, jako to mi neříkej. To je nějaká katana nebo tak něco, ale jako hodně silné, cool. Cool, napsal jsem to správně. Třetí, pátý, druhý, ano, čtvrtý, první. Tak, vrátíme se zpět. To skipnem. Doufám, že mám nějaký slot na zbraň, tam by mohla být taky nějaká schovaná zbraň v tom druhém místě. Ježíšmarja, ale teďka nevím, jestli to mám dělat zrcadlově, nebo ne. No, to zjistíme. To se dá otestovat. Hele, už je mi zima. Už je mi kosa jak z nosa. Skvělé na tom je, že získáte hned oba ty šrájny. Jakoby... že získáte za každý z nich jeden, víte co, ten Spirit Orb. Takže budeme hned v plusu dva šrájny. Tohle je, kdyby je, jako by to byl jeden šrájn, ale je dvojitý, takže cool. Twin Memories, přesně tak, to je ono. To je přesně to, co si myslím. Tak jo, půjdeme nahoru. Vezmeme to zase zleva a... Počkej, jak tohle... Jo. Jak tohle zapsat? Jak tohle zapsat? Zase jich je 5, samozřejmě, že jich je 5. A ten první je 4. A následně to je 1 a 3 nad sebou. Takže napíšem 1 a hned to napíšu 3. Potom je 0, takže nic, tam dávat nebudeme. Potom je 2 a potom je 5. Paráda, mám zapsáno. Tak teďka by to chtělo zajít pro nějakou zbraň. A na které straně to může být? Tady, to vypadá, že by to mohlo být. Tak, nějaká cool zbraň. Nebo to tam bude luk. No, nic extra šíleného. Mám něco slabšího, co bych za to mohl vyměnit? Má 12 útok. Má 10, ale to je magické, 5, ale to je magické. Dobrá, tak to nechci v tom případě. V tom případě já na to kašlu. Dlabu na to. Tak tohle bychom zapsáno měli, tady nic není, tady myslím nic není. Dobrá. Takže jdeme od levé strany. Z levé strany to je 3. Čau. Potom je to 5. Takže úplně nahoře. A za 5 máme 2, takže zde. Pohoda. Tady máme 4, to je... A nezahazuj to. Maximálně to budu muset udělat naopak, to je největší problém. A nakonec 1, dobrá tedy. Tak, teď by to teoreticky mělo být správně. Jo, je to správně. Takže já si s dovolením můžu zajít pro odměnu. Kudma se jde. A, žebřítko. Tak, žebřítko, tady není žádná další odměna. Asi net. Dobrá tady. To je nějak pokroucená ta mrtvola, ne? Bere ho to na jednu stranu, koukám. Tak, Spirit Orb je náš, paráda, skvělé, úžasné, jdem na to. Další. Skipnem. A je potřeba dostat se k tomu předešlému šránu. Tady venku je zima, ale nějak to řešit nebudu, protože to, tam se dostanu hodně rychle, zase se mi to bude načítat. Ježímara, to načítání teďka trvá nějak pomalu, ne? To je nějaké pomalejší. Dneska nemám zase žádné připravené téma, protože hold, já ty videa natáčím hned za sebou, takže co se s tím dá dělat, asi nic. No, tam je ještě jeden šrán pod náma, tam už jsme byli v některých z prvních videí. Takže teď bude mým úkolem udělat přesně to samé v tom druhém šránu. Tak jsme tady. Shiwanir Shrine. Už tě není zima, jo? Paráda, skvěle. Skipnem, tady už jsme jednou byli. A hned potom si budeme vylepšit životky. Tak, vezmeme to zase samozřejmě zleva. První to byla 4, takže 4, to je zde, dále to bylo co? Tady vím, že byla 0, 1, počkej, 1, to není 1, tohle je 1, tak, a 3. Tu máme tady, zase jsem to shodil, že jo, to je dokonalá nesmyslnost, tady máme 0, tady máme 2, máme na 4, 2 je zde a nakonec 1, počkej, jo, co? 5 teda, ne 1, 5. Na 1 ho najdeme. Já když jsem tohle hrál poprvé, úplně poprvé, když jsem hrál tyhle ty šrány, já jsem z nich byl... Já jsem věděl, že oni jsou vedle sebe. Já jsem viděl z toho jednoho ten druhý a vůbec mě nenapadlo, že budu mít něco společného. To mě absolutně nenapadlo, já jsem tady koumal, já jsem vymýšlel, já jsem kombinoval, já jsem tady byl snad 2 hodiny. Jako, už jsem byl smutný, já jsem si říkal prostě ne, neudělám to s YouTubem, neudělám to s žádnou nápovědou, prostě na to přijdu. Vymýšlel jsem, snažil jsem se v tom hledat nějaké schéma, snažil jsem se dávat ty koule obráceně. Loadoval jsem to do míst, kdy jsem tam vlítnul, abych věděl, jak, v jakém to bylo pořadí, psal jsem si to na papírek. Snažil jsem se to dávat ze všech možných stran, otáčet to a pak jsem si říkal, kašlu na to, prostě jdu udělat ten druhý. A když jsem tam vlezl, zjistím, že tam je úplně to samé. Tak jediné, co mě napadlo, bylo vyměnit, bylo dát to tak, jak to bylo v tom prvním. A ono to samozřejmě šlo, tak už jsem hned pochopil, odkud vítr vane. Jenže nejlepší na tom bylo, že já jsem v tom druhém šrájnu sice to umístil podle toho prvního, ale zapomněl jsem, v jakém to bylo stavu, takže jsem to musel zase načíst a zapamatovat si, v jakém to bylo stavu, nebo napsat si to, že? Dobrá, takže tohle by bylo všechno. Je mi zima, ale to nevadí, my se dostaneme tadyhlens do Shrine of Resurrection, opět si projdeme naší trasu, kterou tady, která je nezapomenutelná, to budeme procházet pořád a pořád dokola. Přidáme si život, ačkoliv, no, je to moudré, já je to moudré, dáme si život, protože chceme Master Sword, to je prostě, to je neuvěřitelná věc. A navíc, krom toho, když se dostaneme k tomu Divine Beastovi, tak potom budeme mít takový power-up, který mi tu staminu alespoň trošku ulehčí, co se týče toho šplhání a dostávání se do výšek, takže díky bohu za to, že tam bude, že tam jdeme. Udělal jsem to, dobře jsem to vymyslel, hezky jsem to vymyslel, správně. A zároveň ideálně být se s každým Guardianem, nebo ještě nejlépe s mrtvým Guardianem, kterého potkám. Takovým tím nečinným, který někde zarostlý do země. Protože z nich potřebujeme ty šroubky a všechny tyhle ty blbiny, které jsem asi předtím takhle velice chytře prodal. Protože ty budeme potřebovat právě na vylepšení Sheikah Slateu. A jakmile budu mít vylepšený Sheikah Slate, stačí mi, nebo ideální věc, kterou já miluju, je zmražení v čase, takové to zastavení. Budeme to moc použít na enemáky a ve chvíli, kdy to budu moc použít na enemáky, no tak ono zase prší, nenaprší, to neukazuje, ale nechápu to, dobrá, je mi to asi záhadou, ale dobře. Budu to moc použít na toho, na ten Major Trial of Strength, který jsem neudělal na začátku minulého videa, mám tam jeden shrine, který je ještě nesplněn, takže by bylo fajn si ho nějak. Jak to, že to ukazuje, že je slunečno a ve skutečnosti tady prší? Budu mít to klouzat, když půjdu? Ta hra si myslí co, že prší? Jo, ta hra si myslí, že prší, takže já nevím, proč to ukazuje, je jako duha nebo co? Co to má znamenat, že jako prší a je pěkně? Čau bohyně. Jsme se dlouho neviděli, že? Dáme si živůtek. Ano, jsem připraven. Jo, aha, já to musím odkliknout, samozřejmě. Tak, výborně. A teď? Teď je třeba jít sem. Počkej, to je ten šrán, který jsem neudělal, že? Ne, to asi není on. Nevadí, jdem tam, to zjistíme. A vrhneme se na tu Rito vesnici, ve které se pohybuje Divine Beasta. Splníme si nějaké takové ty předquesty. A možná tam odhalíme nějaké další šrány. Tohle by taky mohlo být video, kde se vrhnu za těmi šrány. Nicméně už to nebude úplně sandbox. Chtěl jsem už se vrhnout trošku do popředí toho příběhu. Tenakosa Shrine, jo, to je on, to je ten, který jsem neudělal. Tak, mým úkolem bude vyšplhat tamhle na tu věž. Odhalit si mapu. Tady jsou ti lítající, nevím, jestli to jsou vyloženě Guardiani, ale jako i tak je dobré si jim vyhnout. Liška! Maso, haha. Liščí maso. Tohle vypadá na zase Koroka. Oh, aha, takhle, vy ty po mně chceš jako nějaké rekordy tady, jo? Kam šel ten druhý? Kam to je? No tady, aha. To si děláš srandu. Tak, kde je ten další? Ten tu někde lítal. Výborně. Ještě něco? Ještě tady, aha. Hotovo. Čau, Koroku, mám tě. Našel jsem tě. Buhbaj. Je produktivní díl tohleto. 2 korokové, 2 šrájny už mám hotové. A to jsem v 15. minutě. Tak to je naprosto boží. Vlk. Haha, taky na jednu ránu, výborně. Už by se možná mohl každou chvilku objevit dřev, ne? Mohl by zaznít dřev. Děsivý, děsivý řev. Hou. Jo, s těma sebou je snadno, ty prostě zahodíte. Já nevím, proč ten kámen beru, něco mi říká, že tady bude zase nějaký... Aha, kamen. Dobrá. Tady se kameny valí totálním způsobem. Jdi domů. Ty taky. Čau. Já bych si mohl oblíct helmu, že když na to přijde. Také embry. No to je cool. Jdi domů, jo? Já tady fakt tě to nepotřebuju. Co to je? Opal? To je nějaký ten silnější bokoblin. Já tady masíru na zemi. Ten vůbec neví, co se děje, hele. Ten vůbec neví, která bije. Teda ví, kdo ho bije. To je tak možná všecko, co ví v tu chvíli. Další srdce, nevím, jestli se bude hodit, ale nebudu už tyhle ty věci prodávat, protože posledně se mi to nevyplatilo. Bokoblin Spear, tak to asi nic. Tady tahleta temná temnota, to je zlost. Já nevím, on se to možná dá zapálit, že? Čekej. Já nemám ohnivý šíp, já nemám vlastně už žádný, nemám ještě... Ty, to byly frosty, že? Ale těch mám 5 a ty mi nepomůžou. Tamhle je poklad. Aha, já jsem tady dotáhl tě jen tak úplně zbytečně, že? Oh, ty... Come on, já jsem se tě lekl. Kam jdeš? Je tady ten velký někde, nebo co s ním? Ten spadnul někde dolů? My se tady snajpujeme navzájem, jo? Aha, musím ještě víš, dobrá. Ještě víš, co mi jak nezdá. Už tě mám. Tak, hotovo? Nějak ne. Asi tady žije ten... Že on někde žije, nebo to není truhlica. To prostě malně otevřu, že? Já tu malně otevřu, aha, dobrý, takže jo. Bomb arrow, haha. Tyjo, to je docela děsivé, když se na to kouknete. Představte si, že tohle vám lítá nad hlavou, nad barákem. Jo. Za chvilku si můj, chlape. Čekej. Jak to tady... A tady to je. Tak tady máme jednu volnou cestu. Na to nevyšplhá, no tak, šplhej. Tohle je přístupová věž. Tady bych se potřeboval dostat do nějaké ideální výšky, ze které skočím na tu věž, na tu hlavní. Jenom pro boha, abych mě tady někdo nepřepadl. Tam ještě další oko. Aha, to je další výstupová věž. Jenže já těch bomb mám jenom 5, to jako taky není úplně... cool. Tak to jsem teďka nevím, jestli jsem udělal dobře, hele. Je tam je šrájn? Ne, počkej, to je modrý, aha, tam jsem byl. Já nechci bombu, to si chci nastavit... Jo. Jo, aha! Jo, aha, to je to přístupová věž, dobrá. Skvěle vymyšleno, výborně. Ještě fouká vítr absolutně správným způsobem. Tady bylo absolutně jasné, co je potřeba. Jen teďka ještě, aby to Link zvládl, že? A zase jsem si tu helmu měl vyměnit. Ale tak teďka to zvládne dobře. To bude hezké. Jde to sice pomalu, ale jde to. Ježmara, stín. Tak, dobrý, je to rychlé. Dolů, odpočiň si. A šplháme, to už vyskáčeme. Teda doufám. Ne, to nevyskáčeme, jako vážně. Dobře, Linku. Dobře, Linku, nebudu na tebe tak tvrdý. Jdem znovu. Skáčeme až od poloviny. A docela tady prvkuje. Za chvilku bude zima. Tak, výborně. Aktivujeme si mapu, jo? Tak, uložená pozice. Můžeme se tady kdykoliv vrátit. Samozřejmě data do mapy se budou hodit. A než se vrhnu dolů, tak se ještě podívám kolem dokola kolem sebe. Jestli tady nejsou nějaké šrájny, nějaké věci na prozkoumání, kam bych se třeba mohl chtít podívat. Výborně. Tak. Jo, už tam mám... Už vidím, kam se mám vydat. Tam je shrine, ale to je dokonce, myslím, ten správný směr. Tam je... To je přesně to, kam mám jít. Takže tomu shrineu se pravděpodobně jen tak nevyhnu. Respektive nemám šanci ho minout, i když si ho neoznačím. Tak, dole nic není, nic, co by mě zajímalo. Tamhle jsem si označil věž. Jo, to je tady tahle věž, to se koukám sem. No, není zase tak daleko, tam se dalo doběhnout. Dobrá, navštívíme vesnici rasy Rito, respektive to by mělo být vyloženě Rito Village, pokud se nepletu. Já říkám to bebe, nejsou to ti... Ne, Zora jsou vodní, tohle jsou Rito, opravdu. Tak jo, tak ty jsem malem žuchnul. Tady by něco mohlo být, tady to vypadá. To Linku, prosím tě, nepřeháněj to s tou výdrží. Já potřebuji nějaké stamely nebo něco, co mi pomůže s tou staminou, protože... Když nemám přímo staminu, tak to chce jídlo. To talus nebude, to bude něco, ale něco tady bude. Nebo nepostaví se tady potom ten pták, až ho dostanu? Teď, co jsem to tady mohl, aha jo, vášku. Aha, tady je tenhle ten. Ne, počkej, to nedělej. Tohle je na tyhle blázny ideální. Sakra, než se chvilku rozbije ten luk. Zrovna už teď. O, ne, to nechcem. Ne. Hezky, výborně. Mně dochází luky. Kam budeš, kam budeš? Oh, ne, to není dobrý, to není dobrý. On vyvolal blesky. Co, já nemám... Aha, mě vypadl... Sakra ne, to mi nedělej. Jak se můžu schovat, co mám udělat, co můžu... Nemůžu nic. Prostě... Kruci práce s ním. Když ho zabiju, přestane to? Ne. Ne. Ten mě ukončil teda... Hodně dobře, no. Ten mě ukončil vyloženě... Totálně. Tak znovu. Kde jsem skončil? Doufám, že jsem aspoň přistal tam u něj. Na tom břehu, teda na tom břehu, na té skalce. Jo, přesně tady. Mhm. Ale já ho asi nebudu provokovat. Aha, už jsem ho vyprovokoval, dobře. Ne, já na něho používám tohle. Výborně. Sice mi to stálo tady hořím, stalo mě to vílu. A ještě navíc bych mohl získat, ještě jsem tady někde pustil, jo, štít jsem tady pustil. Až něco jsem tady pustil. Jo, ten skimitar, nebo jo, skimitar. Dobrý, tak to už nepotřebuju, vezmeme si zase něco slabšího. Koukneme se tady nahoře. A teďka šel dobře, teďka už naštěstí nevyvolal většinou bouři, ty brdio, ta bouře mě tady zničila, ne on, ale to vyvolávač. To bude aspoň Korok, o co? Bo ne, nebude. Excalibur, co to je? Great Thunderblade. Ty brňo, no tak to je masakr. Co zahodíme? Hej, ale to už je prostě o tom, že vy nechcete nic zahodit. Co je? Já mám dvě... Thunderstorm Rod. Lightning Rod. Já už prostě nemám špatné věci. Dobře, teďka potřebuju... Já bych velice rád, abych asi měl najít toho velkého Koroka. A nechat si vylepšit inventář, protože už se začínám dostávat do fáze, kdy jako bych docela ocenil, kdyby se mi ty zbraně začaly ničit. A tam vidím šrajn. Tam je jeden šrajn a tam je druhý šrajn. A tady je zima, tuším. Já bych se dostal... Já se kouknu po té vesnici. V té vesnici by se mělo dát koupit právě zbroj na teplo. Tady jsou nějaké zajímavé kameny, tak to určitě prozkoumáme. Obejdeme si oba dva ty šrány možná. Aha, další Korok. Kytka a zase hledej tu další, že? No tady, aha, tak Bůh ví, kam mě to zase zavede. A tam je ten drak. Já jsem si o něm od minula zjistil nějaké věci. On se dá docela... ten drak se dá docela hezky vydojit, co se týče nějakého materiálu. Otázkou, jestli poletí sem. Ale jo, letí, vypadá to, že letí sem. Tak já to zkusím. Pokud teda opravdu letí sem. A vysoko. Musel být asi jinde. A máme dalšího Koroka. Už tady jsou jak na běžícím páse. A teda vypadá to brutálně, tenhle ten tvor. Letí někam do atmosféry. Trošku mi připomíná toho Pokémona Rayquazu, akorát, že tenhle vypadá ohnivě. Ježišmar, já jsem si lekl toho Koroka. On by mohl bojovat normálně s tím tady Vah Medohem. Tak, půjdeme dál. Tady žádný šraň není? Bych čekal, že mi tady něco začne pípat trošku aspoň. Počkej, já jsem se mohl označit, že? Ale on je někde, tady v těch místech. V pohodě, jdu dobře. Mohl bych se najít něčeho, co mi tady udělá teplo. Teplo v žaludku. Hru natáčím, 31 minut. No jo, je hodně velká zima. To chce high level cold resistance. Mám jenom low levely, to není dobrý. To je vlastně hodně nedobrý, kurňaj, jsem to vyloženě špatné. Ale jo, dobrý, už se teplota zvedá. Dobře, tak já zkusím jít tady, já půjdu sem, já půjdu do té vesnice. Tam koupíme nějakou zbroj, která mi zvedne právě tu rezistenci proti chladu. Já ji budu muset i vylepšit, abych měl nějakou seriózní obranu. Protože najednou, když se dostanu do ledové země, tak ta obrana bude teda o dost horší, než tady s touhletou svojí... Jako oni se... To je nějaké víly? Hele, hele. Tohle vypadá na nějaký svět... Zase kdyby se mohl objevit nějaký tvor záhadný, už je tady zima, hm? Skvělý tohleto. Mě to bolí, hm? Z toho nejsem šťastný, počkej, já odletím. Tak to vypadá, že vede nějaký vrchní proud, který by mě mohl nadnést. A nevím, co to je. Vypadá to trošku jako proud z Guild Wars. Já potřebuji skočit na ty... do toho města, do té vesnice. To můžete vidět na mapce, že tam svítí spousta věcí. Teda respektive ono to nesvítí na tom ostrově, ale to tím směrem. Linku to vyšplhá, že jo? Že to vyšplhá, že nepadneš těsně před vrcholem. To bys mi jako neudělal radost, chlape. To bys mě mrzel. Chlape, víš, jak moc bys mě mrzel? Jo, dobrý. Hej, to si děláš! Děláš si ze mě Linku. Ty mě trolíš? Ty mě fakt jako trolíš? Kamo, mě trolí. Ten teda umí trolit, no, Link. Dobrá. On to na férovku prostě nevyšplhal, no. Zase po něm nemůžeme chtít všechno. Tohle už musí dát. Teď už to musíš dát. Co je tady? Já ty chceš, abych to jako prostřelil, nebo co? Já tady nevím moc, co jde, jako jestli tam má střelit, nebo... To je taky Korok. To celkem vím z... No tak dobře, ale čím jsem si pomohl, že jsem letěl tady? To město je tam. Ale jo, to tam... Doplachtí to tam? Ne, to už. Snad? No teda nevím, jo. Rito Village. Tak, ale Linku, šplhej. Ukaž, že za něco stojíš a vyšplhej tam, prosím. Vypadá to, že by mohl. Linku! Yes! Tak, my jsme oficiálně se dostali do vesnice Rito, kde žijou Ritové, kdo taky jiný. A teď jsme mohli vidět v plné kráse Divine Beast Vah Medoh. A já si myslím, že v příštím nebo přes příštím, no v některém z příštích videí, bychom se mohli na toho Vah Medoha už jako pořádně vrhnout. Jako my s tím možná začneme už teďka, ale jenom takové ty přípravy. Moment. Jo, já půjdu tady. Tady ten quest asi začne někde, že? Něco, když tolknu s tebou. To by asi nic, že? To na to kašlu, to je mi jenom řekneš, tohle je Rito Village, my jsme ptáci. To jsou květiny. Jo, aha, tady můžeme použít, to je vlastně jako ten, tady se prostě dají utratit taky Spirit Orby, to není jenom na jednom místě. Ahoj, paní, nebo pane pták. Tohle je obchod? Ne, on tak taky, ale... A to je spaní, tady se dá vyspat, což je super, to se bude hodit. Sunshrumy. Jo, a to mi, jo, to určitě chci. Počkej, ale... Jako já mám zase dost peněz, pozor, abych měl... Já zkusím něco prodat, to by bylo cool, protože... Já mám spoustu věcí. Co, jaký nemůžu nic prodat? Počkej, aha, počkej, co jsem to... Jo, teďka můžu prodávat, jasně. To si musím nechat. Kameny bych mohl prodat. 280 rupíz, no tak to už zní jako částka. Salt, no tak to mi zrovna moc peněz nedá. 10 rupíz, no tak jako... Co taky čekat, že? Čuču jelly, ty se hodily, ty nechci podceňovat, ruby, no tak ty jsou teda hodně drahé, tak to je úplně super. Paráda, 630 rupíz, no výborně. Hele, tady mám core, ancient core, a to je, to taky potřebuji, ne? Topaz, OK. Ember. Doufám, že mi neřekne ta velká paní, že abych si mohl vylepšit tu zbroj, tak potřebuji přesně tyhle ty věci, co jsem teďka prodal. To bych byl hodně smutný. Dobrá, děkuju. Mám penízky, to znamená Sunshroomy, kolik jich je? 4. Dejme tomu. Arrows, ty jsou určitě výborné. Všechny 3, ty máš tam 3 šípy. Počkej, co to? 6. To byly bomb arrows. Aha. Jo, tak to jo. Ne, počkej, to nebyly bomb arrows. Koupil jsem bomb arrows? Já jsem nepotřeboval všechny, já jsem se vůbec nedíval. Tak dobře, teďka si koupím. Kolik je za jeden? 200! Jako je to výborná věc, ale to je 200. Ok, to už jsou věci, které asi nepotřebuju. No, konečně, tady jsou věci, které mi pomůžou. Cold Resistance. 1000 rupees. Hej, počkej, fakt. On mi to bude stát 1000 rupees, tohle 600 a tohle 500 pade. A tohle 1000. Musím toho prodat ještě trošku víc. A můžu to prodat u tebe, že? Musím toho prodat ještě trošku víc. Nemám ještě něco drahého? Třeba tohle? Za 4, za 10. Co víla? Za 2, tak nic, no. Papričky taky nic. Tohle prodávat nemůžu, nebo jako za 1, nebo... Dá se to vůbec prodat? Za 25, aha, no tak dalo by se, že? To už používat nebudu. Jako dobře, no, já to prodám. Doufám, že jsem neudělal nějakou zásadní chybu. Stejně mi to moc nepomohlo. Tak, co tady máme dál? Že tohle by mohlo k něčemu být, že? Prodáme to. No, všechno může k něčemu být. Kristovaného. Jídlo? Jídlo se ode mě nekoupíš, co? Ale koupíš, ale... Moc mi za to nedáš. Ale jo, tady za tohle bys mi dal docela. Dobrá, já půjdu tady, protože já vím, že tady je vzpomínka. Co je tohle? Je to jsou zase nějací... Jo, malé ptáčátka, koukněte na to, to je teda... To je rostomilé. Tady se dá vařit, tady si offscreen potom uvařím nějaké jídlo. Tady se možná už bude pomalinku schylovat k zimě. Hele, tady jsou nějaké... Ale prostě nic v tom není, že? Škoda. Ne, já jsem tu... Abych to nezničil. Tak, uložíme si tady pozici. No a tohle bude pro toto video všechno. Shrine, vzpomínku a tak nějak celou tuhletu vesnici si necháme na příští video. Já děkuji, že jste sledovali toto video, doufám, že vás bavilo. Udělali jsme takový menší progres. A pokud byste mě chtěli nějakým způsobem podpořit, tak budu opravdu rád, když dáte videu palec nahoru, napíšete nějaký hezký komentář nebo dáte odběr, pokud ho ještě nemáte. Pokud byste chtěli kontaktovat, tak můžete na Facebooku, na postavách na Steamu, odkazy v popisu videa. A bohužel musím vám oznámit, že pravděpodobně skončily středeční streamy s Epicem, je mi to líto. Každopádně, co se dá dělat, nicméně děkuji za sledování a nashledanou u dalšího videa.